Dneska si zahráme FC Mobile, protože to je taky jedna z mých oblíbených her. No, takže jdeme hrát. Dneska bych si tady zahrál asi head to head, protože to moc nehraju, ale stejně bych si to zahrál. Ukážu vám můj klub. No, hraju 4-3-3 útočnou. Tým mám docela nic moc. Nejlepší mám Ševčenko 117 a v braně mám Alisona 116. No, obrana je taková v midu, záloha docela špatná. Útok jako ujde až na tu Barkolu. No, tak jdeme hrát. Dáme to head to head. Budu tam mít špatné hráče proti sobě, ale myslím si, že to snad nebude vadit. Dám si jednu hru. Zkouknu aspoň na jeho tým. Doufám, že tam aspoň někoho dobrého, ale asi nebude mít. Aspoň má to LVčko nějaké. Tak budu hrát. Jako vždycky FC Mobile se mi mega laguje. Tak, jdu do útoku s Franky do mě. No nic, typek neví. Gol hnedka. To víš, že jo? A však jsem dal gol. No, to skipnu. Týpek tohle podle mě hraje poprvé v životě. Zkusím powershotu s Ševčenkem. Jaký powershot. Ten gol byl krásný, ukáž. No. Ten Ševčenko má asi shooting 200 a i rychlost. Jo, mám lagy zase. Ještě jednu powershotu zkusím. No jo, ten Ševčenko, mě ty powershoty. To je prostě jeho. Jakoby skoro z půlky, ale jako není to půlka. No jo, proto toho Ševčenka mám taky jako kapitána. Barkola, dobře. Běžím s obrancem. Že bych mu dal gol s obrancem. Lagy, no. Rokelme. Gol. No, to skipnu. Dám si challenge, že musím dát gol s brankářem. Tak, poločas. Normálně mu dám gol s brankářem. Do koledu zatím. Ne, a jo, to je vlastně tohle. Nemůžu. Jsem zapomněla. Hej, teď ho nechám dát gol. Nechám ho normálně. Já ho chci nechat. Kán týpek umí vůbec. Vem mi to a dej si gol. Normálně si dej gol. No běž, typku to dáš. Střílej aspoň, ne, tak
Tak nic, za to už ho nechám. Nenechám ho. Jako dělám tady za sebe úplně, že jsem dobrý, že když hraju proti špatnému. Tak týpek vole ani neví, jak se střílí, ne? Rovnou spám. Gol. Easy. Carlos Puyol. Bývalá legenda Barcelony. A teď je u mě legenda Barcelony. Vemte mu to. Diongu. Běž. Nahraj mu. Běž. Do pohody, pěkný. Markola s klidem. No jo, Ronda Beko. Typek neví vůbec, která bije. No, poprvé mi týpek snad zabranil, ne? Dívejte se, no mé Rainbow Flickem. Tak ne. Pojď, typku, zabraním ti to. No, máme konec zápasu. Jaké statistiky, jestli tady budou vůbec. Jo, no lidi, tak tohle by bylo všechno z dnešního videa. Doufám, že se vám líbilo. Dávejte lajky, odběry a čau.